Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Říká se škola základ života. Pokud je to pravda, tak základy, na kterých stojí náš život, náš svět a naše budoucnost, jsme naprosto rozmlátili. Škola hrou se stalo heslem dne po sametové revoluci a pod záminkou demokracie do škol vstoupila totální anarchie. To, co jsme znali jen z amerických filmů, jako byla džungle před tabulí, přišlo s americkým stylem pseudodemokracie i k nám. Po americkém vzoru se dramaticky snížila vzdělanost našich dětí. Máme více a více maturantů a tzv. Vysokoškoláků, ale úroveň maturantů je na úrovni socialistických učňů a vysokoškoláci často nedosahují na předlistopadové průmyslováky. A věřte, čeští průmyslováci to bývala technická elita Evropy. Čelíme obrovskému nebezpečí války s islamisty, ale české děti a dospívající mládež nevychovává škola k vlastenectví, ale naopak je učí, že naše země patří všem. Policejní vedení tvrdí, že jim není nic platné víc peněz na policisty, protože 2-3 tisícovky mladých lidí, kteří by zvládli základní fyzický test, v celé republice prostě nenajdou. Děti sice nejsou schopné udělat pár kliků, ale mají dost síly a odvahy na to šikanovat učitele a uštvat je třeba až k smrti. Úroveň škol je často tak nízká, že dnes už mnohým připadne normální, že s normálními dětmi se mají současně učit i děti s mentálním postižením, místo aby si jim věnovali erudovaní odborníci ve speciálních školách. Jistě, úroveň ve školách je přece tak nízká, že když se zase o něco sníží, nikoho to nezabije. Děsivé uvažování. Ale pravda je přece opačná. Pokud z dětí vychováme nevzdělané lenochy lhostejné k vlastní zemi, tak to skutečně zabije každý národ. Tragédií jsou politici, kteří vám vnucují model nekvalitních škol bez disciplíny s klesající úrovní. Přičemž to nejlepší mají děti jen na drahých soukromých školách. Tento styl předvádí současná vláda ČSSD, Hnutí ANO a KDU-ČSL. Tak jako v té v úvozovkách vystěné Americe, kde méně vzdělanou masu vede úzká bohatá elita z prestižních škol. I já měl syna na soukromé mezinárodní škole. Chtěl jsem ho ušetřit dětské šikany pro jeho odlišný vzhled, kterou jsem sám tady v dětství zažíval. Ale právě proto stále chci pravý opak. Tedy, aby veřejné školy byly nejen stejné, ale naopak daleko lepší než ty soukromé. Nevidím totiž důvod, proč připlácet za něco, co považuji za samozřejmé, tedy, že škola dá dětem maximum. Není přece problém chtít po dětech, aby ve škole měli pracovní výchovu a učili se pracovat. Třeba ve školní jídelně nebo na brigádě při úklidu svého města. Nic nestojí, když se děti budou více hýbat a sportovat. 5 koleček kolem hřiště nestojí ani kačku. Pokud budou učitelé po dětech nekompromisně vyžadovat plnění povinností, pak přijde i autorita, která učitelům chybí. Učitelé se dnes bojí děti trestat, aby si na ně rodiče nechodili stěžovat. Stav musí být obrácený. Nezodpovědní a špatní rodiče se musí bát postihu za to, že vedou děti k zahálce a drzosti. V našich dětech nám jednou vyroste naše obrana a naše ochrana a záruka bezpečného stáří. Nebo také smrtelné nebezpečí pro mnohé z nás. Učme naše děti podle toho, doma i ve škole. Co si o těchto tématech myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli to, co prosazuje naše hnutí Svoboda a přímá demokracie, SPD. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří, mějte se hezky a držme spolu.